Vážení diváci, vítejte u nového videa. A jak jistě víte, je to opět Game Dev Tycoon. To má několik důvodů. Jeden je ten, že chci tu hru rychle dohrát, protože chci to nahradit novou sérií a zároveň se chci, aby jsme se rychle podívali na to, na datadisky a další konzole. Jsme to měli v minulém díle, budeme to pokračovat tentokrát. Zatím nám tady probíhá nějaké školení a výzkumy, ale ty hned doběhnou a hned se na to můžeme pustit, jak vidíte. Zisky, jako ještě nám to generuje docela slušné, ale podíváme 1,1 milionů, ale není to nějak extra. Už přece nám to není to, co bývalo na začátku. Cena za údržbu seru začíná se zvedat oproti ceně, oproti výdělku a už to není úplně ideální. Počkám, až budou všichni připravení. Půjdeme na to. Tak, ještě, co skoro je. Tak, ještě poslední. Uděláme datadisk. Konzole zatím se docela dobře prodává, není to takový problém. Tak ještě máte dovolenou, tak ještě počkáme na něj, zakázka není, kolik vydržíme. Zatím máme 500 milionů, to není zlé, ale šlo by to hodně rychle, vidíte. Už to prostě není tolik, co to vydělává. Konzole 1,3 milionů, ta je furt v pohodě. Ale 300 tisíc údržba serverů, nebo údržba hry jako takové, a jenom 678 tisíc zisk. To už není tak vhodné. Takže uděláme datadisk. Uděláme Burning Crusader. A máme to teda Fantasy RPG. Play System to necháme. Se podíváme, jestli starý Play System nejde nahradit něčím lepším. Mbox Next tam... Nevím, to by asi nevyšlo úplně. Ale jo, udělám, počkat, 10%. Play System 4 má furt velké pokrytí, takže mu to necháme. Tak nechám to na takhle, nejnovější engine a jdeme na to. Možná bychom si mohli v tomhle díle už tak udělat i nový engine. Přece jenom pár věcí se nám povedlo vyzkoumat. Tak, já i škoda, že to na to nebude potřeba dovolenou. No, takhle, jo, zatím máme připraveno. Hratelnost, dělá ten, co jí má na starosti. Příběh dělá umělá příběh, stejné požadavky jako gameplay. To nemůžeme, to by bylo hodně přepnulo. Takže to uděláme asi takto. Jo, necháme to takto. Co tam dáme? Takhle to necháme, co nejlepší. Hratelnost si myslím, jo, už nemůžeme nic přidat, tak budeme pokračovat. Vývoj tříáčkových titulů za chvilku také budeme mít, za chvilku se nám to bude zkoumat. Není to aktuálně priorita. Myslím, že zatím máme jiné věci na starosti. Tak, hratelnost dostane boost. Tak, mediální anketa, jo, poskytneme jim to. V tomhle případě je to design světa. Tak, tenhle už musí opravdu na dovolenou, ten už to nezvládne jinak. Nebo odborníci se s tím souhlasí. Dobré. Jo, samozřejmě, nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc, to je marketing. Tak, máme nějaký zájem o tu hru. Takže tohle pošleme. Bude, vidíte, zatím to docela dobře vypadá. Design je zatím na dobré úrovni, horší už je ta technologie. Ale už opravdu ten datadisk už je teďka čas nejvyšší, protože... opravdu už to začíná skoro prodělávat. To rozhodně není to, co potřebujeme. No tak, jsme se zasekli. Co bude? Jo, doběhla fáze. Stáhneme, dáme víc. Design úrovní, world design by měl dělat, počkat. World design, trošku víc technika, ale to nemůžu dělat moje postava, jelikož ta to už pak nezvládla tu grafiku udělat. Že to vypadá, že to bude muset, že to bude dělat world design, bude dělat ten, co dělá zvuk, takže to taky nemůžeme ho z toho vzít. Takže design úrovní, komu to dáme? Určitě ne, umělá inteligence. By to mohu dělat, si to není úplně ideální, ale lepší nežli nic, musí to udělat on, nikoho jiného na to s tím nemáme. Tak, dělaj zvuk, píš ty. A uvidíme, jak to půjde. Zatím ty body, ta technologie tam docela pokulhává, ale přece jenom celý tento tým je v žánru MMO docela nový, takže jim to ještě úplně nejde.
Tak a takže to vidět, teď už proděláváme na té hře. No, teď jsme nás náhodou vydělali, ale normálně ne, už proděláváme. Údržba stojí víc, než kolik toho získáme. Což prostě je potom k ničemu tu hru udržovat. Tak jo. Pomalu, ale jistě se to zlepšuje. Tak jo, design světa. Ta grafika, ta furt dělá problémy. No, každopádně zvuk, soundtrack nemůžeme přidat. Grafiku zlepšíme. Už na to máme specialistu. Zvuk, jo, zvuk a design světa. Naštěstí je to docela dobře vykombinováno, takže je to jenom 100% zátěž teda. Tíženost jeho. Tato osoba ještě nemá. Kdo dělá umělou inteligenci? Teprve tato. Zaujme stejnou pozici jako tento. Nebo jako tato. Prostě bude mít umělou inteligenci a zároveň engine. Které věci budou, na to bude každý, bude mít jednu osobu. Abychom to lépe zvládali. Tak. Jo. Jo, tak teď už to bude. Tím na konci tohohle roku jakoby ta hra končí. Ale jelikož jsme toho pořádně moc nestihli, tak já to trochu přetáhnu potom. A super, konečně nám vyšla G3. Trochu to přetáhnu, abychom viděli potom i pokročilejší věci. Když jsme to nestihli v normální době, tak to trochu protáhneme. Vlastně potom se dá furt normálně hrát, potom se to skončí. Jediný rozdíl je v tom, že už nevychází žádné nové konzole. I na všechno funguje furt stejně. Tak teď musíme počkat akorát na G3. A uvidíme, co nám to dá. Je to tady G3, ale jsme už hodně dlouho nebyli, co tak pamatuju. Máme 1,4 milionu fanoušků, taky dobré. Tak, 1,7. Není zlá, to by šlo, to nám dá hodně velký zájem. No, teď by se to mohlo dobře prodávat. Uvidíme, rychle odstranit chyby, máme i technologii, i design, se nám to docela vyrovnalo nakonec. Tak, chyby. Čekáme, zájem se ještě drží, takže to nebudeme ještě pouštět. A tady máme potom nějaké kritické chyby, co by nám dělali problém při vývoji dalších her. Bychom nemuseli vyvíjet balíky. Pravné, tak to. Opravdu. Tak, už to necháme vypustit. Cenový rekord. Běhne. Pár nových úrovní, ale teď už to není tak klíčové, když už mají tu specializaci. Tak to teď počkáme. Tak, máme tady recenzi. No, to by mohlo být dobré. To by mohlo být dobré, hlavně máme to, no, 8-7 je dobré. Vzhledem to, že máme na PC, PlayStation 5 a PlayStation 4, tak by nám to mohlo hodně vydělávat, protože to je hodně velké pokrytí celkově. Tak, necháme zatím dělat nějaké zakázky, můžeme. Tak. A jak vidíte, najednou prostě ty prodeje. Furt je to samá hra, ale jak už je ten datadisk. 3,6 milionů najednou. Ale ta údržba se furt teda zdražuje, takže po čase už se ta hra vyplatí prostě ji ukončit. Tak a teď nám pěkně vydělává. Tak další zakázku. Zkusíme se pojít ještě na nějaký vývoj, uděláme nový engine, případně a konzoly hlavně. Uděláme novou konzoli, máme na to peníze. Toto se furt ještě prodává, ale už to není ono. Tak ještě jednu zakázku. A jdeme na vývoj konzole. Tak uděláme druhou varianta. Jo, teď je vlastně tenhle design. Děláme ten je zvláštní. Tak, a vidíte, každá další konzole stojí víc a víc, větší a větší náklady. Takže nevyplatí se to dělat tak, že by člověk furt jenom chrlil nové a nové. Kolik máme vůbec bodů? Musíme podívat. 306 bodů, to by se vyplatilo asi něco vyzkoumat. Co uděláme? Design světa? Co máme dál? Dialogy, příběh, zvuk. Myslím si, že ten zvuk už by se konečně vyplatilo udělat nějaký pořádný. Máme furt špatné technologie ve zvuku, takže to vylepšíme. 2D grafiku verze 4 nepotřeby, máme lepší už 3D. Příběh. No, můžeme tohle, není to tak drahé. Hlavně my to musíme mít vyzkoumáno, jinak to nedostaneme do konzole ani do engineu, takže to už jich těle víte. Tak jo, ten dubbing, a už to asi bude mít všechno, uděláme se 80, jo, máme to všechno. Zatím další dáme ještě zakázku a uvidíme.
Možná se ještě dočkáme v tom dodíle konce roku. Nebo konce hry jako takové, uvidíme. V podstatě tam je jenom shrnutí toho, co se stalo, kolik člověk vydělal, jaké měl hry, jaké byly nejúspěšnější hry. Myslím, že tam i to byly nejúspěšnější platformy, pro které se vydaly hry a takové. Tak jo, tohle máme. Máme ještě další zakázku. V tom pracuji a vyvineme teda tu novou konzoli. Tak, to bude. Dáme teda ten design, ten poslední. Ne, modrý ne, to černý je lepší. No, najednou nakonec 82 milionů. To se pěkně prodraží. Ale samozřejmě, dáme tam to nejlepší hra. Hra více hráčů, nejde dohromady. A tak tam jenom hra online. Ne, prostorový zvuk. To stereo, dobrý, to by šlo. Tak a vývoj jede. Máme zase maximální vytížení, protože jinak to bude trvat strašně dlouho. Tak myslím si, že tato parta už bude moct pomalu začít vyvíjet vlastní nový engine. Se nepletu, tak je to už 11. Tak, dovolená, podíváme se, když tam mám novou hru, engine. Jo, už děláme bude na 11. Tak, ještě vlastní engine. Tak, jo, 11. Takže nejlepší věci, no tak vidíte, teďka je tady opravdu hodně věcí navíc oproti tomu, co měli předtím. Tak. A také ty náklady s tím patřičně rostou. Jo, to máme. Starší než verze 4, 3D grafiku už fakt nemá cenu, si myslím, do toho engineu ani dávat. To už se nevyplatí. Jedině pokud bychom chtěli měl cenu nad 5 milionů. Ale co, tak to tam dáme. Máme aspoň cenu 5 milionů. Tak jo. Na chvilku to bude. Jak vidíte zatím, je to ještě dobré, ale údržba už je 1,2 milionů. Bývalo to pár set tisíc, když to milionové hodnoty. Takže už to dlouho nevydrží ta hra. Konzole už taky mohl pokulhávat, kolik z ní dáme. Jo, to je ono, to už je ten konec. My se na to podíváme tady. Přímě z toho gridu furt solidní. Výzkumná laboratoř v pohodě. Hardware, ten máme nastavený na vysoké peníze. Údržba 1,3, teda konzole 384 tisíc. Už to moc není. Už. Ale furt je dobré, protože to nic nestojí, ty prodeje. Tak, je StarCraft. Jo. Tak a tady je jakoby konec. Nejprodělečnější 124 tisíc. Dobré. Tak jo. Témata máme myslím úplně všechny, když se nepletu. Designové body. Technologie toho to urychlíme, půjde to. Jo, malé hry. No, těch malých her bude poměrně hodně, protože a teď budou už velké hodně i. 14 velkých. Bohužel jste nestihli vidět tříáčkové tituly. A to je prostě o tom, jak to člověk hraje. Pokud to člověk chce, tak to může stihnout všechno udělat. Ale to je prostě na tom, jak to člověk hraje, no. Může se to rašnout, nebo si může klidně hrát 35 let jenom v garáži. To je už... Prodávám ještě asi 10 milionů. Pěkné. Tak, no, záleží na hotovosti. Člověk má zrovna, to jsme měli vyšší, kdybychom teďka nezačali vyvíjet nový engine, novou konzoli kompletně. Ale jak vidíte, můžeme teďka bude moc. Normálně hrát dál. Tak, jako by už ale žádný příběh, nic už se teďka nebude ukazovat. Ale hra běží pořád bez problémů dál. Člověk to může furt vylepšovat. Tak, jo. Vidíme, ta konzole bude teda chvilku trvat, než se vyvine. Myslím si, že ještě vám si ukážu ty tříáčkové tituly, možná nějaký výzkum a tu bude asi brzy konec této série. Tak jeden, maximálně dva další díly a bude konec a přijde něco nového. Tak, jo. Myslím, že bychom mohli zkusit ještě na závěr udělat jednu malou hru. Ta běží rychle, schválně, jaké budou prodej, když ta hra bude malá, ale my už máme 1,6 milionů fanoušků. Bude zajímavé. Nebo zkusíme udělat naopak pokračování pro mobilní zařízení. Myslím, POU jsme tam měli v hru. Uvidíme teď. Tak, jen máme hotový, to je super. Pokračování. Jo, tady POU. Ty mobilní zařízení. Dáme tam teda už pátý díl. No a necháme to teda jako střední. Vy to emocičky. Tak. Jaké platformy, pro které to dáme?
Čiže Wii U se hodí. Tak, GS-ko a ještě něco. To má nějaký slušný poměr, 7,5, 7,9. Dáme to na tohle, jakože už na to máme licenci. Tak, takhle. Tohle bude velice rychle hotovo. Tak, jo. Tohle zmáknem během chviličky. Ještě míň, víc. Tak, máme tady engine, máme jenom ukládání. A to jo, hratelnost hra chce opravdu hodně, to už nečekal. Čili beru tohle, budu dát tohle, takhle. Tak. Jsou dobré ještě nějaký jiný aspekt, takhle, takhle by to šlo. Jo, ale příběh, dáme jenom prostý příběh. No, uvidíme. To byl opravdu. Nějaký ten zájem teda o to vybudovat můžeme, to se vždy hodí. A uvidíme, kolik nám vydělají mobilní zařízení. Už to vypadá, že už dokonce byly dva týdny, kdy ta hra prodělávala, takže už to brzy budeme muset stáhnout z trhu tu hru. To naše MMOčko. Přece jenom 1,7 milionů. Opravdu ty náklady na tu údržbu rostou a rostou, ale výdělky jenom klesají, takže to není úplně nejlepší. Takhle. Necháme to. Konzole bude ještě chvilku teda trvat, než se udělá. Čiáčkové tituly také. Ale no tak, rychle dokončíme tuhle hru a bude konec. Jo, G3, ta nám teďka hodně pomůže v zájmu. Tak. Kolik chválně teďka? Předtím bylo myslím 1,7 milionu. No, stejně. No ale tak nám to vybudovalo docela dobrý zájem. Ty jo, 16? Bylo pěkné. Měla inteligence. A zrovna pozdě. Tak, rychle to natáhneme. Co, grafiku je to velký problém. Možná bude lepší, to bude při těch 3Ačkových titulech, protože je více času na vývoj, takže se ty věci budou líp stíhat. Tak, odebrat. Tam už to bude lepší. Tady přece jsou to jenom velké hry, takže se to ještě nezvládá úplně. Ty 3Ačkové ty už opravdu trvají extrémně dlouho ten jejich vývoj. Rušení patentu? 50% slevu za 5 a... Tak to ne. Jdeme na fanoušky. Fanoušci nám z tohohle pomůžou. 90% šance to bude. Co, teď někdy měl vyběhnout zpráva o tom. Tak. A zvládli jsme to. Hehe, a máme další 10 000 fanoušků, to je dobré. Jsou prostě tento random eventy. Ale ještě to dělá dvakrát a už tu hru ukončíme. Tak ještě jednou a se hrou je konec. Se hrou je konec. Stáhnu se hru. Tak. A je to hra z trhu, protože už na to nemáme. Celkem přico. Co dobré. Jo, že není nové MMO, že se jakoby trošku stěžují, ale to není takový problém. Tak, dvě chyby opravit, tak vydáme tu hru. No, na to, že to je střední hra, to je docela dobré, to bylo dobré vedení, kombinace. Tak jo, uvidíme. Tak, kolik ukažte. To není zlé. To není zlé. A uvidíme schválně, kolik taková to průměrná hra nám bude vydělávat. Tak, už to bude. No, dobré. Tak, první týden prodejů, uvidíme hned. Střední hra, že by dost... No, 500 000, to je dobré, na to, že to střední hra. Tak. Jo, už je tam 1 000 000, dobré. Jo, oznámíme novou konzoli a myslím si, že teď už je nejvyšší čas tu hru ukončit. Tento díl 3. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, a potom děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u příštího. Takže, na viděnou.